Jsem první. Jsem nejšikovnější, i když jsem ze Vsetína. My jsme v Leningradu. Ve Stockholmu. Ano, ve Stockholmu, ve Finsku. Ve Švédsku. Ve Švédsku. Abychom vám přiblížili, jak vypadá takové muzeum Abby. Je to úplně uchvatný a to jsem ještě úplně nezabředla do kostýmu, jo. Milí diváku, Abba a Stockholm v nás zanechali hlubokou rýhu. Tak příště.